Berabot je projekt zaměřující se na vývoj systému pro chytrý monitoring rostlin. Na projektu spolupracuje technologická skupina NVT, Univerzita Tomáše Bati a Farma Bezdínek. Farma Bezdínek je největší produkční skleník na území České republiky a pěstuje primárně různé odrůdy rajčat. Cílem projektu je vyvinout jedinečný monitorovací systém rostlin, který bude přinášet zemědělským podnikům efektivní ochranu před škůdci a zároveň bude predikovat sklizeň. Na vývoji spolupracují inženýři z Ústavu aplikované informatiky a umělé inteligence z Fakulty aplikované informatiky UTB a IT specialisté z divize efektivní ICT společnosti NVT AS. Projekt probíhá v rámci programu Technologické agentury České republiky.